V Hlohovci krojovaná chasa chystá už od nepaměti každým rokem tradiční krojový ples. Ani letošní 3. lednová sobota tak nebyla výjimkou. Krojový ples tady v Hlohovci koná tradičně, každoročně a myslím si, že je to taková tradiční událost opravdu, která trvá kontinuálně, nebyla snad ani nikdy přerušená, byť by třeba těch krojových párů bylo jenom 5, to si pamatuju skutečně z mého mládí, ale přesto vždycky se konal a já jsem tomu ráda, hlavně protože ty poslední ročníky jsou početné, jejich opravdu té mládeže je tolik, kterou to baví a to jsem strašně ráda, že se děje, že to prostě pořád trvá ten zájem a jak vidět dneska večer, tak to ani neutuchá. Několik posledních let nemají hlohovečtí okrojovanou mládež nouzy. Je to otázka trošičku takového pozbuzení ze strany rodičů, musí to být také ochota maminek, možná někdy i babiček, pomoc s tím ten kroj vlastně připravit a tu mládež do toho kroje taky nastrojit. Ale jinak už je to jenom o elánu a o chuti těch mladých. Letos chce ale přestat kroj oblékat dokonce 8 členů chasy. Jaké budete mít úkoly jako nový start? Co vás čeká jako první? Tak jako první úkol nás čeká určitě fašánk, to je taký pochod, jdeme po obci s dechovkou a bavíme se u toho. A je vás dostatek krojovaný? A zatím je nás dostatek a za chvilku nás bude docela rozkončit, takže bude to ubývat pomalý. A už máte nějaké tipy na další vaše pokračovatele, kdo by mohl chodit v kroji? A něco málo jo, ale ubývá to. Nově zvolení stárci už teď přemýšlí, kým mezeru vyplnit. A chodili v kroji i vaši rodiče? Jo, chodili. A vaši? Moji ne. Jo, vlastně mamka ano. Na volbu letošních stárků, kteří mají za úkol většinu organizačních záležitostí chasy, se přišli na ples podívat také celé jejich rodiny. Tatínek jednoho z nich dal v mládí před krojem přednost motorce, nyní je ale rád, že syn se rozhodl pro folklor. Váš syn bude letošním novým stárkem, vy jako mladý jste taky chodíval v kroji? No, v kroji jsem nechodíval, chodil jsem s chasou jako celkově. Jel jsem nabídku buď Simpson nebo kroj, jo, takže vyhrál Simpson, jo, takže jo, byl jsem u Simpsonu, ale s kasou jsem chodil jako pořád. A jak napadlo vašeho mladého, že bude v kroji? No, já vám to řeknu takhle, začalo to u mě s Simpsonem, ale u něho, pokud si udělal řidiča na Simpsona, tak vyhrával Simpson. Po roku ho to přestalo bavit, že jo, no, tak potom si zajezdil, ano, a potom přestoupil jako chasí a už to začalo vlastně všechno. Viděl jsem, že rodina ho přišla dneska celá podpořit. No téměř jo, jako určitě, jako to musíme. Jo. O tom, že stárkování není jen zábava, ale hlavně řada povinností, bez kterých by se nemohly konat hody, ples ani jiné krojové akce, svědčí to, že loňští stárci se už nemohli dočkat, až pomyslné žezlo předají svým letošním nástupcům. Jaké úkoly mají stárci? Jako myslíte pro dnešek? Pro celý rok. Tak zorganizovat to celkově, aby se tady nikdo nepobil, abychom utržili taky něco. A tady pro ples? Pro ples, tak zařídit vlastně chod celého plesu, museli jsme objednat kapelu, potřebujeme zařídit tombolu, všechno se to musí zepsat, potom solo vymyslet, pak je tady ještě co, pořád vlastně museli jsme někoho senát, aby někdo vybíral stup, aby někdo vybíral na šatně, někoho do výčepu a hlavně zbavit se toho stárkování už konečně. Krojovaná mládež z Hlohovce pro každý ples nacvičuje českou nebo moravskou besedu pod vedením Silvy Vlašicové, která jim s choreografií ochotně pomáhá už od listopadu. Dneska jsme tančili českou besedu, loni jsme moravskou a letos teda českou, protože každý rok to střídáme. Jak dlouho nacvičujete každoročně? Takže každoročně začínáme zhruba nacvičovat v polovině listopadu, ale není to každý víkend, je to zhruba tak jedenkrát za 14 dnů a potom mezi svátkama a samozřejmě finišujeme tak těch 14 dnů před tím plesem, to dáváme všechno dohromady. A jak je to náročné? No, ono je to náročné pro ty nováčky, protože když jdou některá ta mládež je poprvé, tak pro ně je to nové, tak to neumí. Ti starší, kteří už to tančili, tak ty si to jenom zopakují. No a potom pro ně vlastně takové náročnější trošičku pochod, protože každoročně vymýšlíme nový. Takže to se neopakuje pořád to stejné? Ne, pochod máme každý rok jiný. A jak jste se k tomu vůbec vy dostala?
Já jsem se k tomu dostala tím stylem, že jsem chodila taky v kroji a potom tak nějak to neměl, pak jsme tady cvičili s malýma dětma jeden čas, protože bývalo tady málo krojových, takže vypomáhali děti ze základní školy, tam jsme to vedli s kamarádkou a tak nějak jsme pak už u toho zůstali a pak už nás oslovila právě Chasa, jestli bychom teda necvičili a zůstala jsem nakonec teda sama u toho, takže pokud stárci dojdou, tak nemám s tím problém, já se od toho odreaguju. Členům Chasy se podařilo získat do tomboly okolo 200 cen. Kromě soukromých firem pravidelně přispívá také Hlohovecká radnice. My přispíváme nějakým tím věcným dárkem, teď mě mrzí jenom, že to není hlavní cena, tradičně to bývá popelnice v té tombole.